Sobotní gala večer MMA s názvem XFN 17 přivedl do DRFG arény špičkové zápasníky ultimátních zápasů a velice solidně zaplněná hala vytvořila zápasníkům vynikající atmosféru. A to i přesto, že sešlo z původně plánovaného zápasu mezi Martinem Scholzem a Carlosem Vémolou. Hlavní zápas gala večera smíšených bojových umění XFN 17 v Brně vyhrál podle očekávání Mahmud Muradov. 29-letý zápasník z Uzbekistánu porazil na body Švéda Diego Gonzáleze a zaznamenal 8. vítězství v řadě. Ovšem i ostatní souboje měly vysokou úroveň. Atmosféra byla skvělá, mě překvapila, že vlastně od prvního momentu až do posledního zápasu ta hala bouřila. Nespomínám si, že bych nikdy vlastně při prvním večeru XFN v tom daném městě nikdy zažil takhle bouřlivou atmosféru. Brno mě hrozně překvapilo tím, jak vstřícně vůči XFN vlastně lidé přistoupili. Hrozně tomu samozřejmě pomáhala i spolupráce s arénou jako takovou, kde ten tým nás přijal a pomohl nám vlastně poprvé se představit věřím v tom nejlepším možném světle. Před brněnským publikem slavil úspěch také domácí veterán Martin Scholz. Původně se měl utkat s Carlosem Vémolou, který však přešel ke konkurenční organizaci. Scholz tak nastoupil proti Mateuši Ostrovskému z Polska a po vyrovnaném tříkolovém souboji se sudí přiklonili na stranu českého bojovníka. Po návratu do organizace XFN se v Brně představila v jediném duelu žen Petra Částková. S Ukrajinkou Vladislavou Javorskou si poradila v prvním kole technickým KO. A budoucnost podobných gala večerů v Brně? Petr Kareš, pořádající organizace, v tom má jasno. My jsme ještě v průběhu toho večera, když jsem tam viděl tu atmosféru, tak jsem hned psal vlastně zástupcům arény, že bychom měli zájem se v Brně představit už na podzim, protože myslím si, že Brno a XFN si rozumí a rozumět si bude i v budoucnosti.